Vážení přátelé, soudružky a soudruzi, já děkuji za slovo, děkuji za ta úvodní slova předsedkyni krajského výboru naší strany Martě Semelové a děkuji vám, že jste neváhali a v neděli odpoledne přišli zde před sídlo velvyslanectví Spojených států amerických demonstrovat. Demonstrovat to, že zásadně nesouhlasíme s tím, aby se Česká republika stala místem, přes které se transportují nové a nové jednotky Spojených států amerických, Severoatlantického paktu, NATO směrem na východ. Abyste jste přišli demonstrovat společně s námi proti tomu, že nebezpečí války se každým dnem právě přičiněním paktu NATO stává čím dál tím více reálné. My komunisté a nejsme v tom sami, protože řadu dalších lidí trápí ta současná mezinárodní situace. Sledujeme každým dnem a každou hodinou, jak se vyvíjí stav na území východní Evropy. Neustále sledujeme, do jaké fáze se eskalace napětí v současnosti dostala. A jsme odhodláni udělat všechno pro to, aby tato eskalace neskončila tím nejhorším, neskončila novou válečnou tragédií. Chtěl bych tady vzpomenout především obyvatelé na Donbase, naši solidaritu s nimi, protože to jsou lidé, kteří právě v těchto chvílích trpí nejvíce tou eskalací napětí a tímto konfliktem. A netrpí jenom teďka, ta situace tam je špatná již řadu let. A má své historické kořeny. Rád bych tady zmínil aspoň některé. Před několika málo týdny jsme vzpomínali 30 let od zániku Sovětského svazu, kde je možné vnímat i při jednu z příčin té současné situace. Následovala expanze agresivního imperialistického paktu NATO směrem na východ. A následovalo toho, čeho jsme byli svědky v roce 2014, kdy pakt NATO, Evropská unie podporovali otevřený státní převrat na Majdanu na Ukrajině. A ta situace se nyní dostává do další fáze. A jak jsem říkal, je na nás, abychom udělali všechno pro to, aby to neskončilo novou válečnou tragédií. My jako KSČM, a říkala to tady už Marta Semelová, se snažíme udělat všechno pro to, aby to řešení bylo řešení jediné možné mírové. Proto opakovaně zdůrazňujeme, že jsme proti eskalaci napětí, naopak chceme, aby se napětí v Evropě snižovalo, chceme, aby byl konflikt souvisící s Ukrajinou řešen diplomatickými a mírovými prostředky na základě mezinárodního práva, na základě charty Organizace spojených národů, anebo i na základě minských dohod. Takový je názor komunistů a takový názor i řady dalších lidí, kteří chtějí mír. Bohužel ale takovýto názor není názorem současné vlády Petra Fialy, protože opravdu to, co činí současná vláda ODS, TOP 09, KDU ČSL, starostů a pirátů, tak to je opravdu to přilévání oleje do ohně. Protože co jiného jsou ty různé proválečné deklarace? Co jiného je schválení zbrojních dodávek na Ukrajinu, zbrojní munice, té samé munice, která dopadá každým dnem na Donbas? Co jiného jsou ta slova ministryně obrany Černochové o tom, že je dokonce možné, že na Ukrajinu vyšleme i příslušníky armády České republiky. A co jiného jsou ty různé spanilé cesty demonstrativní. Ministra zahraničních věcí Lipavského, který jel na Donbas, aby se tam fotil s příslušníky ukrajinských ozbrojených sil, s těmi, kteří mají na svědomí řadu válečných zločinů. Co jiného je nedávna cesta pražského primátora, který jel do Kyjeva a řekl, že bude podporovat kyjevského starostu v jeho boji za svobodu a demokracii. Za svobodu a demokracii v Kyjevě, kde vás jsou schopni napadnout i zabít za to, že mluvíte jiným jazykem než ukrajinsky, nebo za to, že položíte kytičku k osvoboditelům města od nacistické okupace. Takže taková je bohužel pozice současné české vlády a my s ní rozhodně nesouhlasíme. A nesouhlasíme ani s tím, aby po naší zemi se přesunovaly směrem na východ americká vojska. V těchto dnech probíhá dosud největší přesun amerických vojsk přes Českou republiku za poslední roky. Přes Českou republiku se transportuje na 1500 amerických vojáků,
700 kusů vojenské techniky. My s tím nesouhlasíme a jako KSČM proti tomu protestujeme. Nejenom tady dneska v Praze před sídlem amerického vyslanectví, ale komunisté organizovali protest například u Jihlavy, v místě, kde ten konvoj každý den odpočívá, protože se přesunují v noci. A jako KSČM jsme podporovali i protesty, které se uskutečnili na česko-slovenské hranici, které organizovali proti tomuto konvoji naši slovenští přátelé. Protože i na Slovensku je mohutné hnutí proti vojenské přítomnosti Spojených států v této zemi. Je velké hnutí v souvislosti s tím, že byla prosazena hanebná smlouva o tom, že Spojené státy americké mohou využívat pro svoji armádu a pro své válečné cíle vojenské základy na Slovensku, přestože s tím naprostá většina obyvatel Slovenské republiky nesouhlasí, a myslím si, že